vážení, vítejte na procházce českou historií. Lepšího průvodce byste nenašli. Jsem totiž český lev. V roce 1889 spáchal korunní princ Rudolf, syn císaře Františka Josefa, sebevraždu. Následníkem trůnu se stal císařův synovec, arcivévoda František Ferdinand d'Este. Jen co se ujmu vlády, všechno se změní. Monarchii proměním ve Spojené státy rakouské. Už se nemůžu dočkat. Ale starý císař měl železné zdraví. Cože? Tlak 90 na 60. No to snad není pravda. Ferdinand se vysněného trůnu stále nemohl dočkat. Tak se zatím věnoval své vášni. Lovu. Následník trůnu se stal jedním z největších vrahů zvířat. Zabil jich podle záznamů 272 511 kusů. Napětí v Evropě rostlo. V roce 1914 se následník trůnu vydal na neklidný Balkán. Následník trůnu s manželkou zavražený v Sarajevu. Atentátník je srbský student Gavrilo Princip. Málo kdo měl radost, ale přece. Válka byla už stejně na spadnutí. Atentát se stal dobrou záminkou. Rakousko vyhlásilo válku Srbsku. A dál to šlo jako domino. První světová válka právě začala. Do války se dala celá Evropa. Na jedné straně stály centrální mocnosti, především Rakousko a Německo. Proti nim dohoda, to byla hlavně Francie, Británie a Rusko. Síly byly dlouho vyrovnané, tak se armády proti sobě zakopaly. A obě strany začaly nasazovat nové zbraně. Tanky, plyn a boje stále pokračovaly. Ani letadla nedokázala válku dlouho rozhodnout. V roce 1917 vstoupily do války Spojené státy a v Rusku vypukla revoluce. No ale pro dnešek, myslím, bylo toho válčení až dost. Já!